Dobře, zkusíme ještě jednou tu moji cestičku. Ještě jednou ji zkusíme. Ještě jednou. Víte meni, kurně, nebo ten východ. Ty by mě nemusela vidět, eventuálně, myslím. Tak pojď. Neublížím. Možná. To by šlo. To by šlo. Kde je? Salvatore, a prosím, nastup. Buď tak hodný a nastup. Děkuji. Ha, papa, odjíždím si s autem. Tak, čede, a co mi můžete říct teď? No, co můžete mi říct teď? Protože jsem absolutní mistr stealthu. Prostě profík. Nazdar, hotovo. Trošičku malý. Máme tady malý problém. It was at this moment that he knew. He fucked up. Dobře, nevadí. Kamu, po mě tady jdou grázli s brokovnicema. A ty, co? Hoši, vy jste se vážně spikli, co se má provovat? Pane řidiči, spáchal jste přes... What? Co se to děje? Jasně, že fofrem nastoupit, jdem, honem. Honem, než umřu, honem. Doufám, že se to už nebude. Jasně, nebude, neboj. Tomu se říká profesionální únik tohleto. Výborný. No dobrá, tak to jsem se moc nepředvedl, to uznávám. Fajn, to by bylo. Pojď, nabíj mi to dělo, nabíj to. Fajn, schováme se. Máme ještě dost životů, takže tady bych se nebál, možná tadyhle tohohle parchanta. 17 životů, to je jako vážně. Kůrně, no nevadí, dobrá. 7 sekund, to půjde. Zbytečná rána, co jsem tady dostal. Boom. Hihihi. Už jo, tak tady by vystřelil, že pohorá. Bum, dole. Tak, ústup, nabít. No, tak tohle to bude ještě zajímavý duel. Tak pojď to ší. Hasta vista, baby. Nízka, tak pojď. Houby, jebejtis. Ne, nestřílej. Chtějí vystřelit. No. Tenhle přebíjí rychle. Patr 3 přebíjí rychle. Ne. No pojď. Pojď si pro mě. Ah! Tu kurva, tak to byla chyba. Tohle to byla velká chyba. Kdybych ho tady trefil, tak by to bylo... Kurňa. Cinkni. Yes! Ne, blbě. Ne.
Pryč. To je blbý, tohle je blbý. Tak co ty, Parcha? Kudy pojedeš? Dámy a páni, tak tohle se mi asi, to se mi dlouho nepovedlo, kurňa, tohle bylo tak skvěle, to prostě tak skvěle vyšlo. Zdravíčko, pane, no ty nikam nejedeš. Já si myslím, že jedeš. Raz go. Průšvih, tak to je průšvih, to už je průšvih. Hošej. Super, hernej, tak to se povedlo. Krásná týmová práce, nádhera. Sakrble. Jedeš kam, Nikolis? V skutku uvidím, jak toto by to dopadne. Čitaj, typy. Jak toto by to dopadne? Výhra, prohra, případně tamhle skóre jo, na poměr, nebo poměr kily. Prostě tadyhle to. Schválně si zkuste typnout. Parádě, to jsme zmasakrovali úplně nejvíc. Takže početní výhoda. Tak, nějaký ten spotting musí být. Jasně, ta tam camp. O, tak to jak jsem trefil! No tak to je střel za milion. Tohleto. A že už ten milion mám, tyjo. Hele dost. No. Tohle je třeba věd a sejmout. Jo, nemůžete, takže Sherman. Dobře, fajn, Shermane, pojď. Dáme si férovku, co říkáš? Dáme si adrenalin pěkně. Boom. O, to byla velká chyba z tvé strany. Ještě do ráno, to je ten nightmare. A to by bylo. Nightmare je tadyhle zprava někde. Píš, že tady je ten Nightmare. Máš jednu. Hezky. Pěkná, dáme, pěkná. Pěkný soustřel, výborný. Výborný, tyjo. S tím ještě jednu vystřelit. Pojď, 1-2. Nestínu, nevadí. Jamesy, stojíš pěkně na křivo. Dobře.